Kasová. Ivanko, ty jsi krásně rovnou padla do té naší, ale ne, dneska je to dobrý, promiň, já se omlouvám, že Ivance hlídám šaty, Ivanka ráda chodí v krátkých šatech. A pak se to nedá vysílat. A my potom používáme jenom zvukovou stopu. Tak se teda vysílat 50. hodin. Tak já jsem netušila, že kamera je v úrovni sedačky na jevišti. Teď to už spasíme. Počítali jsme teší. Takže já se všem omlouvám, když někoho jsem možná potěšila. No to vše je dobře. Ano, já jsem to taky dovolila, že jo, ale vy jste to vyhodnotili, že to teda nejde fakt. A my jsme se dole všetně domlouvali a říkali jsme si, že ti předáme slovo. No, to je dobrý teda. Ivanko, prosím tě, víš, dneska, když jsem zpívala písničku, tu první, namasté, namasté, tak mě najednou v souvislosti s tebou napadlo. Já jsem tam měla napsaný text, že člověk chodí životem sám. A najednou mě napadl okamžik, je to vlastně dobře, že zpívám, že člověk chodí životem sám. A ani nevím, jestli jsem zaspívala sám, nebo jestli jsem zaspívala, že člověk není nikdy sám. Co ty bys, kdyby si psala text takové písničce, napsala by si, že prostě jsou všechny bytosti šťastné ráno, večer a člověk je životem sám, nebo že nikdy není sám? Ne, nikdy není sám. Určitě, stoprocentně. Ale to já vám přece vysvětluju už docela dlouhá léta, že mám to zjistit. Takže rovnou jsem dostala poznámku. Ne, ale nezapomeň, že já říkám, že vše je dobré. Protože všechny třídy si musí projít všemi zkušenostmi, takže vlastně všechno, co tady dneska zaznělo ze všech různých věcí, skutečně vy projít musíte, abyste to odložili a pochopili vyšší stupeň, což je v pořádku. Mnozí si mysleli, že... mluvíš o té právě, jo? O těch tak i to patří k životu, pokud je ve 3D tato možnost, tato věc, tak to určitě někdo vyzkouší, ale vy, co jste si prošli pak dermatem a dojeli na to, tak už si nesete sebou, že příště už to neuděláte. Teď mluvím samozřejmě o nastávajících životech. Jo. Někdo to dokáže i v tom samém životě, ale někdo ne, ale dál už si to potom skutečně nenese. Co říkáš tomu, že jsi součástí divadelní hry? Já jsem si všimla na Máriovi, že je lehce nervózní z toho, že tady dneska jsi a tolik textu, který přidal ohledně tebe, to jsem koukala, co se tam dneska všechno stvořilo. Já mám ráda teda, jako dneska teda předved výkon. Ty jsi fakt komediant, ale děkuju. S tím nádherným jo, smyslem, protože to fakt je rozhůry. Ty všechny ty obličeje, které jsi měnil během vteřiny, jako jo, to nádherný, skutečně děkuju. A moc jsem se teda nasmála a to je teda opravdu poprvé, kde o mě někdo takhle mluví v nějaký hře. No já jsem totiž toho plnej, kde jako Ivanky. Protože jí znám strašně moc dlouho. A teď shodou okolností doděláváme takový dokument, který jsme natáčeli v roce 15. Tak jsme se konečně dostali k dodělávce toho dokumentu. A musím teda přiznat, že když zpětně vidím to vyprávění, co jsme s tebou všechno natočili, tak je pořád aktuální. Ano, tohleto je trvalá pravda. To je trvalá pravda, která hraničí vlastně na konci 3D světa, to znamená světa, kde lidé si připadají jako tělo a jméno a neví, co to tělo s nimi samozřejmě udělá. Ale ten princip, když se to rozkryje, tak poprvé máte šanci samozřejmě to zahlídnout. Sice to ještě není úplně ono, protože ještě to tělo si s vámi dělá, co chce, ale později, když už to budete slyšet i další čas a budete věnovat pozornost tomu, co se v tom vašem životě děje. A bez takových těch výkřiků, bolestných a takového toho proklínání, že jo, toho života, tak zjistíte, že ty souvislosti, jak z toho ven najdete v tom svém životě, jako v tom mém, co jsem všechno nevyprávěla. A to je ten smysl. Všechny ty historky vlastně
když já jsem bez takových těch porivů, té bolesti, mohla vidět sled a jak se to vlastně rozmotá. To mě dávno řekla vlastně ta paní Elvíra, když mi vlastně dělala ten human design, tak ona to tam napsala, já jsem se toho teprve nedávno všimla, že to tam skutečně je. Že vlastně proto ty historky mají pro vás veliký význam v tom, že vy vlastně zjistíte, když přestanete tak jako bědovat, že vlastně to mělo smysl a navazovalo to a opakovalo se to, co jste nedávali. A to je to podstatné. Pak už se chytíte sami a už je to lepší a hezčí. A já se teda moc těším, že ten dokument teda nějakým způsobem vzniká. No to chtěli jsme toho hodně a bylo to moc hezký, těch pár dní. A dělo si opravdu dělá, co chce, protože dneska při představení po pár scénách se mi úplně rozklepaly nohy, stehna, takhle mi to vybral. Říkám, teď si dělal kliky a ty angličáky takový takzvaný, prostě jako prostě klepou nohy. Tak máš pravdu. Mě to právě napadlo v té souvislosti, co si teď říkala, že jestli už náhodou ten portál z toho 3D do 4D se právě neotevřel a my jsme vnímali dneska, tak spolu jsme si vyměňovali, že bylo tak zvláštně v něčem krásné představení díky vám, ale v něčem jako se byla taková zvláštní tíha, jo? Že byly okamžiky, kdy se to jako opravdu náročnější než kdy, ano, kdy to tělo, jako kdyby to šoupalo za námi. Takže Ivanko, my prostě už jsme to tělo nechávali tam za druhý. Ježíš Mário. Vidíš to, ty křiši. Ksich ty dělal bábu. Děkuju. Moc se ti to povedlo. Ano, ano, stejně tady už víte, že si nemáte nic přivlastňovat, ono to fakt není vaše. Ale teď si ho vyzkoušela, když si ho tak pochválila. Mě si vyzkoušela, tak já jsem si říkala, mám zase chválit jenom Mária, ale to zvládne, že dobrý. Jsi velká holka, ty se umíš sama pochválit. Tak on optimismus je v tom, že jsem tě nepohanila. Ne, ne, bylo to fakt krásné představení, včetně Sofie a včetně toho krásného mládence, který si nepamatuju jeho jméno samozřejmě. Že si... Ettore Galotti. No, je to na něm vidět, že je z Itálie, ale je taky krásný Čech, že jo, samozřejmě, je to hezký, moc hezký zpívá, pěkný to tam fakt. No, teď jsme pochválení a... A jdem domů. Ivanko, ono už se ti to tak krátí. A když se tak podíváš, bude to rok a půl, kdy říkáš nebo hovoříš nebo je hovořeno o tom, že tvá cesta už bude pomalu u konce, pak už nebude třeba tomu nastoupání, nebo už se pak člověk bude jenom vlastně dívat na to, co bylo řečeno, když někdy bude tápat a nebude vědět, kudy dál, a nebo budou úplně jiné silniční podmínky. Ne, no, tak ono se to nedá uříznout takhle podle jední čáry, jo. To je omyl, to je velký omyl, protože ten přechod už probíhá velice dlouho, už od těch 90. let, takže se nedá udělat čára, tady je start a tady je cíl, to neexistuje. Ale já ve svém těle mám nastaveno vlastně těch 27 let, takže mi zbývá ještě do toho roku 25, někdy tak asi v polovině roku, to tak asi je, že bych měla skončit. Ale nahrávky jsou, nahrávky tady jsou, takže já pak budu vaše kamarádka, vaše teta. Ale to jsi byla babička. Ano, to jsem byla, ale už nebudu natáčet. Já si myslím, že toho bylo dost pro to, aby... A Danovi teda tamhle mávám a vděčím mu za to, že vlastně byl velkým pomocníkem, proto všechno zaznamenal. A taky Tomášovi, který se stará teď o přepisy, které jsou zdarma lidem k dispozici, protože sice lidé slyší můj hlas a mají ho, většinou ho používají ke spánku. Nebo mi píšou lidi, že se jim dobře uklízí. Uklízí a rancová, jsem bolec, co? Že mají uklízené, ani si nepamatuju, jak se to stalo. Přemýšlím, jestli to funguje, když jsou třeba doma nějaké rozepře mezi manželi nebo mezi partnery a teď se pustí záznam a jestli to funguje. No, byly různé historky. Já třeba pamatuju na Lidenku Vachtovou, toho pejska už teda nemá, tak říkala, že vždycky ta její baruška, když slyšela, že si v kuchyni pustila
Oni tam měli na zemi takovou bednu, co, že jo, zasilovala ten zvuk toho rádia nebo nějakého toho přehrávače. Takže ten pes kdekoliv byl po baráku, tak slyšel Adamcovou, tak přiběh a lehl si zádama takhle k tomu plátínku, který se tak chvělo tím hlasem. No když to vyplák, se otrávně nezvěta odešel. Jo, a vyzkoušela to xkrát, takže pes běhal barákem jak šílený. Takže jsme se smáli, no, fakt, nebo mi psala žena, že její manžel teda říká, že ne, že to jsou blbosti. A jednou přišla domů a mluvila z telefonu, v telefonu s někým a mými slovy mu vysvětloval. Že to přivlastňovala, ale nechtěl si to přiznat, jo? Takže oni se dějí různý věci a ono je vlastně jedno, jakým způsobem se to děje, ale ti lidé už našli víc klidu, než ho měli před mnoha lety. A skutečně to zabírá. Ti, co poslouchají od toho roku 11 a neodešli, protože někdy se ti lidé musí odskočit. Jo, musí, aby si ověřili, že to, co jsem říkala, je pravda. Takže ono je to trošku profackuje a zase je to vrátí zpátky a je to správně. Když jsi začínala, tak jsi pracovala individuálně, člověk za tebou mohl přijít a ty jsi vlastně vstupovala svýma rukama do jejich jemných těl a vlastně si vnímala, jakým způsobem je jejich čakrový systém, jejich energetické nastavení otevřeno, nebo kde je nějaký problém. Pomáhala si, čistila si, říkala si, že když se člověk odejde od tebe a vrátí se do svých původních starých systémů, tak to tam zase bude zpátky. Je ještě pořád ten čas, kdy se lidem takto pomáhá? Takhle, já trošku opravím, já jsem je nečistila, oni se čistili přeze mě sami, protože tam nejdůležitější je povídání. Ale ještě to funguje, protože já dvakrát do měsíce mám pobyty s aurickým sezením, je to vlastně od čtvrtka do neděle a lidi jsou naprosto úžasní. Jako pro samotného člověka to nedělám, protože to je velice náročné, takže 20 lidí, když slyší jedno to povídání, a odnesou si z toho vlastně ten výtěžek a navíc ještě příběhy těch druhých lidí, protože co si budeme povídat, ten podobný problém má skoro každý člověk, co je tady, že jo? Takže řešíte různý přivlastňování si dětí, na kterých jste závislí a pak jste slepý, hluchý, nebo jste žárlivý, nebo tam skutečně řešíte nějaké věci, které tady skutečně není tolik problémů, aby nebylo člověka, aby se to neprolínalo. Jo? Takže ano, každý se tam najde v té své kartotéce, to, co tam má, a je to s nima nádherný. A oteče přesně to, co tam je. A já, kdybych zasahovala, tak nikdy nemůžu tomu člověku pomoct, on si musí pomoct sám. Je to na každém tom těle. A nemohla bys udělat výjimku, já mám po dnešku záznam na dvojce. Kvůli mě, dobře ti tak. Co to vůbec, když bys člověk nebyl znalý a chtěl to vysvětlení, i to, že to hrajeme v té divadelní hře, kdy Mário tady předvádí, že se rozčílí a když se prostě člověk tam do toho emočně vstoupí a najednou je tam ten záznam v tom těle. Co to znamená, že je tam ten záznam v tom těle? A já jsem vysvětlovala na starých Křečanech, jak funguje tělo. Já jsem vlastně tam přišla dopodrobna vysvětlit tomu světu, jak funguje psycha se somou. To znamená, že každá brána do těla, že vy jste samozřejmě božské vědomí, ale oblékli jste si děj svého osudu a roli tím tělem. A mezi Bohem a tělem jsou vlastně otvory, to jsou brány mezi Bohem a hmotou a jsou ovládány vaším prožitkem, který je ale nastaven v vašem tělu. To znamená, že i když ty jsi se dneska rozčílil, tak jsi to udělal moc dobře, že to mělo být. Tak je to být. A tehdy vlastně každá žláza z vnitřní sekrecí je přiřazena k jedné úrovni, takže přesně tak to tělo vaše potom pracuje a odmění vás za to, co jste teda jako tělo vyvedli, ale samo sebe, ale hraje na vás, že jste tím tělem. A je to výborný proces, protože jinak byste se nepropletli tou džunglí, tohleto 3D světa,
a nezjistili jste, že jste vším, že jste skutečně vším. Já jsem nedávno vysvětlovala jedné kamarádce, která má velmi nemocnou dceru, v čem vlastně tkví autoimunitní onemocnění. Ano, říkali jsme, že autoimunitní onemocnění je kritika sama sebe, jenže dneska už je doba, která je vyhraněná. A je vyhraněná natolik, že když budete mít na vašeho rodinného příslušníka, opravdu rodinného, se kterým máte společné DNA, a budete kritizovat ne sebe, ale jeho, tak zároveň útočíte na svoje vlastní DNA, který po něm máte zděděný a spletený ve vašem těle. Dobře, to teď to vlastně bylo dítě, rodič, ale s manželem to nefunguje. Funguje. Pavel, jak se směješ? Ahoj, Pavle. Pavel má jiný DNA. Já jsem to myslela právě dobře, že vlastně díky tomu to pročistíme zároveň oba dva. Jeden trošku pofulhává, druhý čistí. Myslím si, že když ty skritizuješ vlastně svého partnera, tak ti to samý, když by třeba eventuálně zmizel ze života, že jsou lidi, kteří se třeba rozejdou, tak ti to bude hrát jedno z tvých dětí, nebo možná i obě, protože tam je zapotřebí ještě tvý vyučování, když to neskouslo, takže tam musí se opakovat vlastně ta věc, takže vy se nevyhnete. U nás to hrají okamžitě. Vždycky podle toho, když je jeden víc v síle, když je jeden víc nekorigovatelný, tak děti brání toho, kdo je víc v té síle, nebo naopak. Takže děti, oni jsou většinou takové ty lakmusové papírky, co hned nastavují to zrcadlo. Tak je pravda, že byste asi měli držet před nimi, minimálně před nimi, jakoby za jeden promaz. Jo, to mi neví, to je perfektní a pak už si to nějak domluvte. Ale ta hradba jednotných rodičů je důležitá, protože dítě neomylně se svým egem vycítí, kdo je slabší. A pak samozřejmě jo, narůstá ego v nějakých takových těch vypočítavostech, ale to už ty děti máte veliký, ne? Máme. No. To už je taková teorie. Ale pracuje to teda 100%. No, pracuje to 100%. Já taky, je když něco říkám dětem, tak se přitom dívám na Petru. Jakože jsi taky dále za stejný provoz. Jsem se, že říkáš, uklidíš ten odpadkový koš. Vytáhneš ten odpadkový smyčky. Jo. Dobře, no, jako ta hra je hezká. Mně se líbí, že tam je úplně všechno, aby si každý vybral, kdokoliv přijde. A na vás je, abyste skutečně přijali jakoukoliv třídu tady samozřejmě, protože vy už víte, jak se to dělí. Ten, kdo ovládá svojí vůlí vlastně člověka, se snaží ovládat tento svět, ten dneska dostává pořádně na frak. Ale ti, co jako přijmou tu věc, tak se jim to vyřeší, i kdyby to vlastně už do toho nezasáhli, to přijde úplně sami. Kdokoliv byste se chtěl zapojit do tohoto povídání, přišla na vás otázka, tak neváhejte a klidně se zapojte sem k nám, aby ty otázky přicházely i od vás a nebyly jenom tady ode mě a od Mária. Že Mário má hodně, že po 10. hodině na něho, něho přichází spánek a on se odpojuje. Protože já vím, že ráno musím oběhnout slepice, že jo, a hospodářství celý, tak už prostě už. Já už to taky znám teda, jako. Jo? No jasně. My máme i čuníky a kachny a husy a slepice, takže taky no, taky. Ale je to hezký. Je to hezký, my jsme nedávno o tom hovořili, protože dneska zrovna k nám přijela mladá paní farářka, a přivezla sebou tři dospělé děti z dětského domu, ale už jsou dospělí, protože ty děcka fakt byly z toho hotoví, jak jsme je přijeli, jako, fakt jak rodinu. Poseděli jsme, popovídali jsme si a přijeli jako pracovat, přijeli nám pomoct. A ona vyprávěla, ta Johanka, jak se těšili, že vlastně zažijou jiný den s jinýma lidma a jiným prostředí. A
tak doufám, dneska byli u nás poprvé, že se jim tam jako bude líbit, takže jako nedostatku hodně aktivit i takovýhle. To jsou lidi, kteří vůbec mě neznají, ale jsem tam jako člověk a jsem přítomná, jako jo. A fakt je tam hezká rodinná atmosféra, je to pěkný. Tam už se jenom žije. Jako. Pro ty, kdo nevědí, tak Ivanka žije na statku Sumečnice, kde je možné se i s Ivankou setkávat a i setkávat na jiných víkendech a na jiných programech, které tam tvoříte. Jsou tam jogy, je tam Teplic. Už je to Ulom. Já jsem v Teplicích žila vlastně 61 let. Pak jsem se přestěhovala sem, když maminka zemřela. To jsi mě trošku překvapil. Vůbec začínám počít. A jak dlouho jsi tam tady přestěhovala? 3 roky. 3 roky. Teď mě bude 64. Už jsem taky důchodce. Jako, takže, ale mám to tam ráda, ta příroda je opravdu úžasná, když člověk může něco dělat, je to těžký asi pro člověka, který po tom důchodu sedí ve 4 stěnách a nemá do čeho takzvaně píchnout, takže to, že mám hodně práce, je pro mě blahodárný, protože se fakt nenudím. Jako. Tak já si myslím, že to je vlastně takový téma pro všechny, kdo i přejdou do toho zralějšího věku, a najednou se třeba odpojí od té běžné dennodenní práce, kterou člověk měl, aby vlastně zůstával procesu, v tom procesu v naplnění. Protože pro toho člověka možná právě protože je v tom lidském těle, protože se tam vlastně ta chemie celá odehrává, tak pořád je to taková jako výzva zůstat v té přítomnosti, v tom napojení. Tak ona přítomnost je souhlas s přítomným okamžikem. To znamená, že lidé, kteří by prožili negativní emoci v ději, který se odehrává teď, tak nežijí přítomnosti, i když si myslí, že čas je tohle to, co se děje. Právě to je karma, která to odsune a je jasný, že v budoucnosti, v tom pokračování, v tom životě se mu to opakuje. A to je to, o čem mluvíme. To znamená, že když se naučíte přijímat, tak jo, děje se mi tohleto, co jiného s tím můžu dělat? Souhlasím, v tu ráno se vám to vyřeší. Tělo totiž je taková fabrika na problémy. Vem si, ty když nebudeš něco chtít, tak máš problém. Je to tak? A když to chceš, tak problém není. Jako je to jednoduchý. Mně se to je jako rovnítko i k jídlu, víš. To, pokud si nebojuješ, což to, tak není problém. Ale nevím, jestli to tak funguje. Tak záleží na tom, co zvolíš. Jestli teda máš raději to jídlo a ty chutě a to, že to vychutnáváš, anebo jestli máš raději třeba to, že nepřibíráš, nebo jo, to si už musíš vybrat, jo. Jenže ono to lákadlo je všude, že jo. Někdo chce i jíst, i chce být štíhlej. Takže to pak... A na to máš taky nějakou radu, jo? No, nežrat. To už jsi ale v podporu, chci ti nic říkat. Samozřejmě, že to řekneš. Ne, nejsem. Asi dělám samozřejmě legraci. Já mám ráda jídlo, taky podle toho vypadám, ale jako cítím se dobře a myslím si, že každý věk má svoji nějakou váhu, jo, protože můj tatínek vždycky říkával, že až ty tlustý budou hubený, tak ty hubený budou studený. A zase moje dcera starší, to je taky taková celá moudrá, říká, mami, ty nemůžeš už vážit, mým to nejde, protože přijdou ty nemoci, které jsou vázané na stáří těla, a taky to tělo potřebuje nějaký tuk na zásobu, aby opravdu si tu nemoc ustála a nějakým způsobem vydržela. A s tímhle tím já jako souhlasím. Myslíš si, že musí přijít nemoci, které souvisí se stářím těla? Orgány stárnou, takže třeba játra mají asi 70 let a pak začínají tak jakoby povolovat samozřejmě. Ale jako můžete se udržovat samozřejmě v tom životě tím optimismem, jakoby v pohodě, protože zatím jsem zaplať pánbu zdravá, vůbec nic mě nebolí, což je fajn. Ale jako oči, 50 let, to už mám teda jakoby operované oči, protože já jsem bojovala s brýlema, jako to
buď jsem si někde zapomněla, nebo jsem na nich seděla, nebo pak to bylo příšerný, tak jsem si říkala, ne, nebudu se trápit. No a vidím nádherně, všechno pracuje, takže to odpadlo ze mě, jenom to, jsem to vyřešila zkrátka. Není na tom nic špatného, pokud ta doba přináší i takovéhle momenty, kdy je možno něco opravit, tak je to v pořádku, protože vaše tělo, pozor, vaše tělo je váš dům. Když ti se rozbije okno, tak si necháš okno vyměnit, nebo když se ti rozbije odpad, tak taky zavoláš, že jo, instalatér a něco opravíš, tak to na tom není nic špatného. Odpad mám dobrý. Magie. Ale záda mě bolej. No, tak se tam něco odehrává. Jo, to vy? Ano, se něco odehrává. Tam, kde to bolí, tam je zúženina, tam něco řešíš. Samozřejmě se platí z minulosti. Teď se to odehrává, Ivanko, jo? A zároveň platíš z minulosti. Ano, všechny platby jsou z minulosti. Takže, ale myslíš minulosti i v tomto těle? Ano, i v tomto těle. Protože vy, jak se vyvíjíte, tak se vyvíjíte samozřejmě den ze dne jste lepší a lepší. Každý dělá pokrok. To spoustu lidí si nemyslí, ale kdybyste se podívali, a zvlášť po nějakým třeba těžkým úseku života, třeba 10 let, 20 let, třeba v náročném manželství, tak zjistíte, jak vám ten vlastně partner v tom náročném manželství pomohl, že po těch 20 letech jste úplně jiný člověk. Ale teď nemluvím o tomhle, jo? To znamená, že každý ten člověk se mění. Každým dnem něco prožijete, něco odkládáte, což je vývoj. A jste samozřejmě v každém okamžiku nejlepší, jakým jste kdy byli, protože to se sčítá všechno. A když po určité době samozřejmě uděláte pokrok, no tak přijde platba, která se otevírá třeba u někoho, to může být 20 let zpátky, u někoho 15, u někoho týden. To nikdo neví, to je v hotovém osudu nastavený. A to vždycky rezonuje i s tím, co se odehrává ve vašem okolí. Kdo zrovna je přítomen. Můžeš být nemocná, můžeš mít 5 dětí a i ty děti budou tu tvojí nemocí pro zkoušení. No. Třeba jeden tě bude litovat, že mu to bude jedno, že jsi nemocná, ale bude se starat, to je perfektní. Třetí bude neverlej, že se musí starat. Takže každý prokáže vlastně to svoje, co tam v tu folku má, ať se mu to hodí nebo nehodí. Ne. Tam ten život je o tom, abyste prokazovali a věděli jste, co umíte a co neumíte vy sami o sobě. Protože do té doby, když se něco přihodí, tak to fakt o sobě nevíte. Kolikrát si myslíte, už mám za sebou a bum. Uděláš fakt opravdu jakoby nějaký kiks, o kterém si myslela, že to tělo už to neudělá. Tehdy, když to tělo si to znovu bude vyčítat, tak jedete zase a opakujete to. Takže se ty bolesti můžou vracet. Ne, ale když si zaplatíš ten stav minulostní... Když si zaplatíš, tak to může být v pohodě. No. Když si zaplatí toho bolestí. Já jsem v léčivém divadle už nějaký pátek a furt mě ty záda bolí. No. Já musím legraci. Já Ivanka ti chtěla říct, že to je úplně v pořádku a že ještě dlouho máš platit, už to říkala minulý. Tak když nebudeš odporovat té bolesti, tak ona přestane. Já jsem zažila spoustu věcí, které byly až skutečně zázračné, kdy fakt jenom proběhlo něco, člověk se má schoulit, někam si zalézt, když mu není dobře, samozřejmě nevědovat. To se děje každému podle míry samozřejmě věcí, které udělal, ale fakt se to rychle odhojí a všechno je v pořádku. A když to odmítáte, tak to uzavřete v kanále, takže ono to trvá, nemůže to odejít. To vám to totiž jde kanálem z hůru. Takže když to pak nechceš, tak jsi to vlastně jakoby uzavřel a drží se tě to. Když potom je to dlouho, opravdu dlouho, tak se může stát, že už opravdu i tělo bude mít nějaký nález, který je viditelný. První typy nemocí, které přijdou jakoby v té první řadě, tak většinou ani lékař nic, žádnou bolest neobjeví, že na těle to vypadá, že je všechno v pořádku, přesto vás něco bolí. Ale v pozdějších letech, když už to neustále ten člověk opakuje, tak už má opravdu
třeba vyřezlo plotínku nebo něco náročného, no. Takže to už se pak opravuje náročněji, a nebo to se nedá opravit už potom. Takže ten houser, to bylo jasný. Houser. No ano, jako je lepší se opravdu smířit s něčím, zatnout zuby, jít skutečně k lékaři, jít na masáž, jako zůstat v klidu. Ten Feldenkrais je výborné cvičení, tam má krásné cvičení na páteř, to jsou maličký pohyby, kdy si rozpohybujete vlastně, dá se říct, všechny i takový ty stuhlý kousky páteře, že někdo to tam má, já to tam teda nemám, takže... Tak muži to hodně řeší, záda. Ty stuhlý záda, dole. Oni, no, tak oni to řeší ženy samozřejmě, že jo, protože v tomhle tom je absolutní boží spravedlnost, že když něco někde odmítnete, tak si uzavíráte tu část těla, což je vlastně zavěšeno na páteři, že jo, takže to tam zkrátka je. Ženy to řeší, akorát o tom nemluví. A my o tom rádi mluvíme. A neřešíte to. A neřešíte to. Něco na tom. Ale když se to najednou vyřeší tou operací, tak jak jsi tady zmínila třeba svoje oči, že jsi šla na operaci, tak člověk by si řekl, tak oči, tak zřejmě jsem něco nechtěl vidět. Nebo... To je stáří těla, tohle to je stáří oka. A to se prostě netýká, to že by si něco splácel. Ne. Takže prostě si člověk jenom řekne, takže dobře, takže už je mi 50. Tenhle ten orgán, to už nesplácím, to už je stáří těla. Já jsem přišla paní doktorce, paní doktorka mi prohlídla oči a říká, vy máte úplně zdravý oči. Já říkám, a proč nevidím? A ona, máte starý. To je ono, no, to zkrátka starý. A já jsem dlouho to přehlížela, já jsem dělala i v laborce, kde bylo světlo opravdu špatný. Teda bylo hodně, bylo v míře, že bych sem viděla, ale měla jsem tam zářivky a to pořád bliká, někdy to oko to vidělo, takže to je asi pro oko náročný. A až v 50 letech jsem pak zjistila, že furt jako zvedám to čelo, jak jsem si udržovala vlastně jenom tu vzdálenost, takže to byla sranda. Takže pak jsem zjistila na těch obrázkách, co mám tady, byla sranda, že krčím oči, takže musím něco s těmi očima dělat. No a pak přišly ty brýle, které teda opravdu mi nevyhovovaly, že si potřebovala jedny do auta a pak jedny na práci a furt někde byly a já jsem v čínském kalendáři prase. Já taky. To jsou ty nejhodnější zvířata, jako jo. Ale jsem v životě prase, teda to je pravda. To ne. Jo. Gabriela může být pěkně drsná. Jo. A prase umí se taky pěkně rozčílit, jako jo, ale jo. V Náčku to není rodinná trh. Ale bude. Doma? No, takže já jsem si třeba umila brýle a za chvilku jsem na nich měla třeba banán, ale vůbec jsem ten banán nejedla, já nevím, jak se mi to tam vešlo. Já jsem třeba s Amatou jsme přijeli k Silvince Královi do Hostýna. Sedli jsme si se Zdeničkou takhle ke stolu a Zdeňka, jak seděla takhle proti mně, tak říká, seděli jsem ty brýle, já se na to nemůžu dívat, jo, takže... A to jsem zažila i na jedné přednášce na Kladně, tam byla naše Petruška. A než jsem začala, jak jsem vítala lidi, já mně připadalo, že i v těch brýlích, které vidím. A Pěti říká, prosím vás, stop. A viděl jsem ty brýly, já musím umýt. Takže já jsem, jak mě zajímali lidi, tak jsem ani neviděla, že vlastně mám zapadlený ty brýle, ale oni to samozřejmě viděli, že jo. Takže jsem dělala Pěti ostudu, tak jsem je musela umýt. Takže spoustu věcí taky umím přelíčet samozřejmě, ale tyhle ty věci se dějí. No, stáří těla už asi pomalu bude přicházet, protože už mi ještě na 60, takže už se taky pomalinku blížím vlastně k té 70. lince. No. Takže něco přijde. Zastavit to nejde. Mario, to prosím tě, 26,5. Proč bys si chtěl něco zastavovat? To je přece nádherný, pak odložíš pošumkový těličko a máš si nový. Takže... Já, ale já ti rozumím. Všemu rozumím. Ty se můžeš vrátit na ten statek, až to vyměníš.
maky, děláš to pro nějaké svoje další já, které tady zůstávají. Ne? Proto si už dneska v tomhle tom těle nemáte nic přivlastňovat, ano. To se týká úplně všeho, jako jo, protože vy máte jenom s radostí tohle udělat. Já jsem to zažila, když jsem prodávala dům po mojí mamince, tatínek už nežil skoro 30 let, tak ještě naposledy jsem tam sekala trávu, užívala jsem si to. A ty lidi, kteří to kupovali, tak ty se třikrát vrátili. Třikrát jsem řekla ne, ale oni po třetí šli. A tak jsem řekla, hele, oni to místo budou mít hrozně rádi. Takže já tu slevu jim fakt dám. A když jsem tam sekala tu trávu, tak bylo domluveno, že ta paní, jsme si domluvili, že jim dám dřív klíče, aby mohli už začít rychle bourat a elektriku dělat a tak, jak oni to chtěli. A ta paní byla domluvena, že si přijde pro ty klíče, když já jsem tam zrovna sekala tu trávu, a tak jsem se lohla s tím pánkem, protože jsem to tam měla ráda a chtěla jsem jen to předat v tom hezkém stavu, aby měli radost, aby pak už si pokračovali, jak budou chtít. A ona mi říká, když na mě koukala, jak tam tlačím tu sekačku, tak mi říká, já vám něco, paní Ramcová, musím říct. Víte, můj muž je z Teplic. Ale já jsem žila dlouho v Litoměřicích a měla jsem nejlepší celoživotní kamarádku, kterou ještě mám dodnes. A jako malý děvče jsem často u nich spala v baráku a ten dům byl stejný, jako váš, úplně stejný. A já, když jsme ho tady viděli poprvé, tak jsem jí hned volala, říkám, představ si, my jsme našli ten samý dům a i ten pohled z toho pokojíčku do té zahrady je naprosto stejný. Já jsem šťastná. Já vím, že sem patřím, takže proto ten můj muž se furt vracel a vždycky našli jinou banku, která jim zase přefinancovala něco, takže aby na to došli. Takže věřím tomu, že jsou dneska šťastní. Já jsem minulý týden byla u nás v ulici u kamarádky, která tam bydlí. A ten dům je hezky ošetřovaný, kytičky mojí maminky jsou pořád na zahradě, hortenzie je obrovská, ty je 80 letní hortenzie, tak koukáš takhle jakoby skoro přes plot ven. Takže všechno je tam v takovém krásném stavu a mám pořád pocit, že je to zároveň i moje, i jejich, i když se na to takový ten nárok nedělám, protože mám radost, že to dostali lidi, kteří to tam milují. Já jsem tuhle něco zapomněl. Já to jsem se třikrát nelíbil, ale žádnou s tobou mi nebyl. Tady nedělám chybu. Oni mají jiný pohled. Jako. Oni jsou ve trojice pořád. Jo, jako, já jsem to stejně snad nikdy nezapomněla. Já jsem se vysvětlovala, jak jsem vyřešila koníka Petrušky a to je ono, jakmile nevlastníte tady nic, tak řešíte věci jednodušeji, protože třeba hmota, která vám dává ten pohled hmotnej, 3D člověk, tak když si něco koupíte fyzickýho, takhle, to je vaše, máte pocit, že jste vyhráli, že to je vaše, jste si koupili. Ale když o peníze přijdete, půjčíte třeba někomu s důvěrou, že vám je vrátí a on opravdu se zachová nečestně a nevrátí, nebo ještě nějakým horším způsobem samozřejmě, o ně přijdete, někdo vás ošidí nebo vytuneluje vám v bance konto, protože jste ho třeba neměli nějak zabezpečený. Takže tam se děje to, že vy máte pocit, že jste o ně přišli. Ne. Jeden člověk bude vědět, že jste si zaplatili dobrou zkušenost. A když to teprve takhle zklusujete, tak vlastně prokážete, že ten dějtý hmoty už není váš, jako, už ho dokážete vidět jinak. A tak kdy vám končí takovýhle zkušenosti. Taky jsem nedávno vysvětlovala, jak vás šlechtí naivita, ale pozor, ještě vás čeká těžká zkouška. Člověk, který je naivní, má v sobě tak čisto, že by nikoho neošidil, takže důvěřuje a věří druhým. Ale on musí zákonitě přijít skutečně k drsné zkušenosti, aby zjistil, že může důvěřovat, ale musí prověřovat. Ale věřte mi, že o té zkušenosti, když to zplusuje, že
aha, tak jo, tak jsem si koupil dobrou zkušenost. Mám třeba kamarádku, která zaplatila firmě za koupelnu, oni už nikdy nepřišli. Už ty peníze zkrátka nedostala, takže já jsem říkala, jak tě to vůbec mohlo napadnout, věď? No, ty jsi to ještě nikdy nedělala, nedělala, ale už to ví. Už příště zkrátka si bude dávat pozor, takže vydá peníze třeba na materiál, který budou třeba koupit i společně, a pak, až bude práce hotová, nebo po částech, jim bude platit. Protože zažili jste někdy, že vám někdo dal dopředu peníze za práci, kterou jste ještě neudělali? To se vám bude těžce pracovat. Už je máte v kapse, jo? A to nedělá ego, jako skutečně to dělá ego. Ale budete usilovně a rádi pracovat, když víte, že vám zítra až za to zaplatí. Takže opravdu takhle pracuje 3D člověk, protože má pocit, že už to má jako u sebe, už to není. Takže tady budete muset přijít na tuhletu zkušenost. A to je zákon. To druhé tělo to může mít ještě jinak. Vy s tím potřebujete počítat. To neznamená, že budete toho člověka odsuzovat. On to tak ještě má. On to ještě neumí čistě. Ale věřte mi, že takový člověk, který to udělá, tak tomu se to zase zpátky stane. Tady se potřebujete vymaňovat z té hladiny vlastně toho 3D světa, který ještě pořád tady hodně vládne. Jsi tady vyprávěla ten příběh s tvým domem a s tou květinou, tak vlastně mě to připomíná, že člověk často ve snu, třeba můj tatínek už zemřel na druhém břehu, ale často se mi zdají sny, že jsme v tom našem bytě, ve kterém jsme vyrostli, ve kterém přesně znám to rozestavění pokojů, jak to bylo, a odehrává se vlastně nějaký nový příběh, něco se tam přijde vyřešit, něco se tam přijde odehrát, a když pak jsem v tom žďáru a projíždím kolem toho našeho domu, a teď si říkám, no jo, a teď už tam bydlí někdo jiný, ten byt vypadá úplně jinak, teď už se tam vlastně děje úplně jiná realita, ale přitom ta realita té naší rodiny, toho našeho bytu, už zůstává pořád stejná. A věřím, že můj táta, který i když to tělo odložil, tak ale tu realitu toho bytu našeho zná a vlastně nějakým způsobem tam pořád můžeme něco odehrávat a něco tam nemůžeme žít. Tam hlavně zůstává v těch stěnách to, co se tam odehrávalo, protože hmota má paměť. Každá hmota, i vašeho těla, i stolu, i budovy, proto vlastně budovy, které jsou starší, mají svoji auru. Jo? A když jste v hladině ještě, já už to nemám, to už jsem odložila, když jste v hladině ještě matický, která vrcholná je ta bílá magie, tak ta hmota těla tvýho s tou budovou, s tou aurou spolupracuje, proto bílí mágové vidí duchy, nebo se někde cítí těžce, jako, no, ale tohle je opravdu zbytečný, protože to je jenom paměť, která už není vlastně realitou, to už je něco, co se odehrálo. Ale pak nastávají vlastně jiné věci, jak se vyvíjíte. Já jsem s tou květinou vlastně připomněla jeden příběh můj, moc krásný, ten jsem možná kdysi dávno někde vyprávěla. Moje maminka strašně trpěla, když tatínek zemřel, oni se velmi milovali. A 10 let to nemohla vůbec pochopit, opravdu. Jako jo. Pak dostala mrtvici a přišla úleva pro mě po té mrtvici. Ta mrtvice do měsíce jako byla v pořádku, všechno proběhlo. Dobře, my jsme trénovali, dostávala vitamin B jako v injekcích, ale zase dalších 10 let uplynulo, to bylo 20 let po smrti mýho tatínka. A jednou jdu pěšky z Byly. Kdo zná Trbice, tak je taková dlouhá Duchcovská ulice směrem na Duchcov a z Byly je to takových možná 2 kilometry ještě na okraj Teplic. A já jsem šla pěšky a na rohu Brázovy ulice najednou, když se takhle uhlo, tak 50 metrů bylo květinářství. A já jsem věděla, že v té peněžence mám poslední 50 korun, že jsem platila hotovýma penězma za ten nákup, měla jsem 2 tašky. A teď, jak jsem chtěla přejít přes tu Brázovku takhle rovně, tak najednou se ve mně ozvalo, běž mám mě koupit kytku. Moje maminka, to byl podzim, moje maminka milovala takový ty veliký chryzantény, takový ty koule. Jo. A teď jsem se takhle otočila
a tam byly fakt ty chryzantémy před tím obchodem, aby nalákali ty lidi dovnitř. Jenže já jsem věděla, že mám málo peněz. A tak tomu hlasu ve sobě odpovídám, ale já mám málo peněz, máš dost. Tak jsem se otočila s těma taškama, došla jsem těch 50 metrů toho květinářství. A teď jsem věděla, že ona fakt stála 35 korun, ta chryzanténa. Tak jsem jí koupila jednu velikou chryzanténu. Přijdu domů, jdu nahoru k mamince, že maminka měla pačkory takhle o pokojíčku, když jsem věděla, že si šla lehnout odpoledne. Říkám, tak ji nebudu rušit. Zacpala jsem dres a v kuchyni jsem natočila vodu a dala jsem tam tu květinu, aby pila, aby si ji dala sama do vázy. A šla jsem pracovat do laborky, která byla v suterénu baráku, maminka byla v prvním patře. Asi za hodinu slyším, jak ta maminka běží po těch schodech dolů. Málo kdy za mnou chodila do laborky. A teď si sedla vedle mě a mlčela. Byla vytřeštěná, jako rozlíšela se kolem sebe, nevěděla, co se děje. A říkala, mami, stalo se ti něco? Ne. A odešla. Jenže asi za 4 hodiny se vrátila, sedla si a říká mi, představ si, co se mi stalo. Ona si šla lehnout a měla živej sen, že tatínek se vrátil, on od času jezdil do Brna na doškolování do stomatologického ústavu, že my jsme byli všichni zubaři, a že byl týden pryč a zdálo se jí fakt živej sen, že přijel z toho Brna, otevřel ty dveře k ní do té ložnice, leh si vedle ní a chytil jí za ruku. A ona si myslela, že se jí zdálo, že zemřel. Ona si to otočila, tu realitu. Že žije, že se jí jenom zdálo, že zemřel. A tak šťastná, úplně blažená, jak mu držela tu ruku, tak usnula. Jenže najednou se zbudila a on tam nebyl, tak si myslela, že je v kuchyni. A tam viděla tu chryzantému, takže ona tomu fakt věřila. Teď běžela dolů za mnou, chtěla mi to říct a tam věděla, že mám laborku, tam neexistovala za tátova života. Takže asi tak na 5 minut zažila, že ten tatínek ještě žije. To bylo nádherný. Takže ten táta za tu věrnost po těch 20 letech ji skutečně odměnil tím prožitkem, že se na krátký čas navrátil. To bylo hezký. Něco takového možná. Něco takového možná budeme žít právě jednou, až ten náš nástroj, ten náš vůz odložíme. A možná budeme taky chvilku přemýšlet, jaká je, co je vlastně ta realita. Když vy máte kompletní vědomí, těla druhých lidí si myslíte, že nejsou vaše a o sobě si myslíte, že tělo vašeho jména je, ale není to tak. A ve skutečnosti jste vědomí vašeho těla a zbytku planety, nejenom lidí, ale i ostatních věcí. To znamená, že když dojdete do stavu, kdy budete věsnit, že vás někdo opustil, protože vaše úkolem je žít s těmi, co tady zůstávají, když jste ve hmotě samozřejmě, tím se neodtrhujete od těch, kteří už to tělo svlíkli a tím Bohem čistým jsou. To znamená, že teprve pokora vám přinese spojení a ta moje maminka je pořád se mnou. Já jsem zažila s ní takový hezký okamžik. Ona byla velice šetrná, dneska jsem to někde vyprávěla. Takže dlouho třeba nesvítila, jo? Přišla jsem večer domů a držela černou hodinku, než si třeba něco rozsvítila nebo i ustěla televizi. A to už byla asi do roky mrtvá a já jsem jednou v březnu dostala chuť na Vánočku. Ono venku i sněžilo, byla taková jako vánoční atmosféra a to jsem byla sama už na spodku. To už byl covid, bylo to zavřený všechno, takže jsem si říkala, udělám si hezký den. Benít nemůžu, je tam zima, sněží, tak si aspoň udělám DNA. Jsme to italštěno. A teď já mám ráda takový ty malý světýlka po bytě, víš, takový ty drobný a říkám si, no, udělám si hezky a natáhla jsem si ruku takhle, že si rozsvítím takový ten podhled, jakoby pod tou linkou a jak tam šahám tu ruku, tak se ozvalo, dáš tu pracku pryč. A říkám,
mami! Ale smála jsem se, říká, máš pravdu, ještě je vidět. Jo, takže tam to na mě vyuklo a nedávno zase na mě takhle promluvil tatínek, který je teda hrozně dávno pryč. A to vám zase mluví vaše tělo, který to spojení tam má. Ale kdykoliv byste potřebovali něco vědět od člověka, kterého jste milovali a už je na druhé straně, a položíte mu otázku, tak budete vědět, co by vám odpověděl. A v tu chvilku on tam skutečně je. Protože realita je taková, že vaše tělo v sobě obsahuje DNA všech bytostí, kterými jste prošli. Včetně vašich vlastně příbuzných. Nedávno byl nádherný takový článek na Facebooku, kde je prokázáno, že jste příbuzní a to lidství, ty postavy se vám tam množí, že 11 pozor generací zpátky jste spojeni za 4800 a nějaký drobný, zkrátka lidma. A ti jsou všichni skutečně jejich zkušenosti ve vašem DNA. Proto ta planeta je neustále lepší, není horší. Když se podíváte na minulý století, kde proběhly dvě obrovské šílené války, to, co se pak dělo i v tom jakoby socialistickém sektoru, to vyvražďování Stalina, všechny ty hrůzy, bylo to nutné, protože vlastně to byl velký nárost před touhle dobou černé magie, která samozřejmě zrodí pak bílou magii. Když se dějou takovýhle hrůzy, tak se z toho skutečně rekrutují lidé, kteří začínají chtít už nedělat takovýhle věci. Takže vidíš, že všechny věci, které se tady odehrávaly, byly dobrý a myslím si, že tohle století zatím nepřineslo takové krutý věci, i když jste si mysleli, že jsou náročný. Covid byl proti tomu úplně směšný, jako by jo. Všechno, co se tady odehrávalo. A věřte mi, že tak, abyste si prošli tou řadou, že vy stojíte v řadě za sebou a vracíte se samozřejmě v těch zákrutách zpátky, abyste si sklidili, co jste zaseli. Tak když v minulém století byly války a lidé vraždili, tak dneska musí být zavražděni. Takže vlastně to, co se odehrává i dnes, jako, což se bude samozřejmě jakoby snižovat, se musí samozřejmě zase vybít. Je tady vždycky úplně všechno pro všechny třídy a to je nutné pochopit. Jsou lidé, kteří tam nebudou v tom válečném stavu, ale budou ať k jedné nebo k druhé straně věsnit a ty budou, byť budou tisíce kilometrů vzdálení, tak budou v té válce pořád, ve své mysli. A tím si samozřejmě zapisují svoji karmu, takže se budou pohybovat v hladině, kdy neustále s někým budou i ve svém životě bojovat. A neví, že jim to hraje jejich vlastní tělo. Skáčou mu bohužel na špek, takzvaně tomu tělu, ale je to ještě jejich nevyvinutost pro té doby. Proto optimismus je strašně v této době důležitý. A najít optimismus opravdu v každém okamžiku života je pro vás tím největším pokladem, který jste kdy vůbec mohli najít. Já úplně přemýšlím, že nejenom co by mohlo být řečeno víc krásnějšího k tomu dnešnímu večeru. Ono se to zase nezdá, ale ten náš čas už se zase tak pomalu omílá. Takže za mě dávám možnost, pokud máte někdo dotaz, tak teď může proběhnout. A... chcete se něco zeptat někdo? Nebo už Ivanka prostě všechno řekla. Všechno natočila. Tak je toho hodně, ale já i věřím, že dneska tady třeba někdo vůbec nic neslyšel, to taky je možné, že? Ale vidím tady spoustu tváří, které znám, které byly na statku, nebo jsme se už někde setkali, ale jsou pro mě úplně stejně milé, jako ty, co vidím dneska poprvé. A je pravda, že teď se to hodně rozšiřuje, přihlášuje se obrovské množství nových lidí. Zdenčka říkala, že dřív to bylo třeba za týden 10 a teď bylo 390. Děkuji. Takže tak je to hodně. Teď mě oslovil nějaký pan Lukavec, já vůbec ty lidi z toho vnějšího světa neznám, který je prý teď někde v Indii, ale budeme natáčet. Já z Mnichova,
a že si to vyžádali vlastně lidé. Ano, z Mnichova Olomouce. Víš co, já jsem dneska vyprávěla taky někde příběh, který se stal před mnoha lety, že když jsme zůstali s Jarouškem takzvaně sirotci a opustila nás Irena, měli jsme nastartovat tu svoji cestu, tak Jára, jak byl zoufalý, že najednou nic, měl rád takovýhle lidi, tak našel nějakou paní v Karlových Varech, že dělá karty. Ale že nedělá věštění osudu, ale že to dělá tak, že se s tím člověkem popovídá. A tak já jsem tam teda šla, já byl v cizině, že jo, a ta paní fakt byla úžasná. Na rok 2000 to teda klobouk dolů, nebo dokonce 99. A ona mi říká, to byla sranda, protože ona říkala, já vidím, že vy máte rodinu v cizině. Já říkám, ano, mám rodinu v cizině. No, oni by se měli přijít, no, ty by se měli přijít. A já říkám, no, oni jsou z Itálie. Já říkám, no, ale oni tady nebudou určitě v Čechách, oni budou v Německu. Mně tam došlo, že jsem v Mnichově. Takže ho si opravdu věděl. Za druhý mi říká, vy jste zvláštní, když se na vás dívám, tak takhle, jako když vás něco přeřízne, tak dolů úplně záříte, to je jedna hvězda vedle druhý, svítíte na dálku, ale tady nahoru je ještě takový jakoby firm a z toho takhle ty hvězdičky, které tam jsou ukrytý, jako probleskujou a já vím, že to bude pokračovat nahoru, bude to ubývat a až budete zářit úplně celá, tak se vám nějak změní život, jako jo, tak to taky věděla, jo, takže ono v těch kartách tam se uvidí hodně věcí, záleží na tom, jaký ten člověk samozřejmě ne je, takže nedávno se mě strašně pobavilo, že mi říkala, že moje děti budou v Německu. Jsme v Česku, v Německu. Tak je sranda, my jsme měli minulý týden pána na statku, byl tam pracovně, mluvil strašně špatně česky, ale domluvil se nádherně. Cizinec. Říkal, že se narodil v Praze a když mu bylo 10, tak v roce 68 jeho rodiče emigrovali do Mnichova. Říká mi, aniž by si uvědomil, že taky v Mnichově. Říká mi, víte, Mnichov, to je od slova, tam byli mniši, tam byl klášter a mniši. Říká, no, ale víte, že jste taky v Mnichově a tady taky byl, ale malý klášter, tam totiž v 16. století bylo asi 5 mnichů, žilo tady na tomhle malinkém území. A představte si, že tam, kde byl ten klášter a ty mniši, což je sousední naše budova, která je pod námi, tak i dneska tam žijou dva starý lidi, už jim je přes 80 a jmenují se Kaplanovi. Ta hmota je hrozně zábavná. Takže, když se nikdo nestane zeptat, se asi budeme loučit. Já vám děkuju za pozornost, vám děkuju za úžasné představení. Budu se těšit s vámi do Českých Budějovic a do Klimkovic. A vám všem mávám. Doufám, že jsem vám nezamotala hlavu něčím. Ty pozdravuj doma. Děkuju. Pavle, tobě taky mávám. Ráda jsem tě viděla. A mějte se hezky. Děkuju.